To je to hlavní, aby ty lidi okolo nekoukali, neříkali si, že to je strašný, to je teda, že to vám to vůbec může takhle dopadnout člověk. Takže se snažím, abych vypadala jako ty ostatní a snažím se, abych vypadala ještě líp. Třetí etapa znamená zmenšování porcí. I to musí být pomalé a nenásilné a nemělo by nikdy dojít k hladovění. Měli bychom hubnout nejvíce 2 kilogramy za měsíc. Kdo to přežene, musí počítat s tím, že se začas ozve hlad, který zkazí vše dosud dosažené. Je proto jistější hubnout pomalu a déle, ale spolehlivě. Jakmile dosáhneme správné úrovně své hmotnosti, mírně své porce zvětšíme tak, aby se pokles váhy zpomalil. I po dosažení ideální váhy je správné udržovat uvedenou životosprávu, jíst často a málo a nevracet se k dřívějším zlozvykům. No, nechá se to vydržet. V Číně je to lepší. Tam je dobrá zelenina hlavně. No a tohle se nechá jíst. Ale přece jenom to zkusíme. No, já budu to nechci opravdu, já se strašně bojím váhy. Pojďte, prosím vás, jste tak laskavé. Nezdráhejte se Já a snad to ta váha, snad to snese. To zkuste. Pokud si pamatuju, tak to bylo asi kolik? 650. 152. No vidíte, ani to není 150 dneska. Já jsem zhruba, to se není pravda. No asi ano. Ani jste to netušila. No, tak je to 144 teda. 144, pojďte se posadit. Vím, že jste si osvojila, ale teda ten rytmus a to všecko velmi dobře. Osvojila, hlavně tak jsem se odnaučila zlozvyk vírat tu ledničku večer, což už mi teda neláká. Máte velký hlad? Já nemám hlad, jako nepocituju hlad vůbec. Ale jíte pravidelně. Jím pravidelně každý ty 2 hodiny. A umíte si vybírat? No tak hlavně teda jim vajíčka, vařený maso, šunku. Ale já věřím tomu, že to schodím, že když to máte optimismus? Mám. A chtěla bych to jako dodržet všechno. Tak prosil bych, kdybyste teda neslevovala, kdybyste tvrdě jela dál. A chodit můžete na vycházky? Chodit můžu, no to chodím. A chodíte pravidelně? Chodím pravidelně. Každý den? Každý den. Jo, jste si vědoma, že to je rozhodující ten pohyb, protože u vás to není už jenom otázka estetická, ale otázka vůbec hybnosti. Ano. Takže vy se musíte pohybovat a udržovat v pohybu, ale rovněž musíte udržet tu životosprávu a musíte se snažit za každou cenu se snížit svoji hmotnost. No, váhu zatím 8 kg dole. Váhu se do vás vážit nemůžu, protože ji nemám. Jelikož dělá jenom do 125 kg a ta na mě ještě není. Tak pomalinku už to tady ty kabát dopínám. Minule jsem ho nedopal vůbec. Takže už to trošku jde. No ale by to ještě chtěli 20 kg schodit. Ještě. No nebojte se, větuška, klidně. Ještě. No prima. Hmotnost mohutná. 170. Prima. Díky. Tak pane Šimek, jak se daří? Je to perfektní. Cítíte se? Výborně. Zdrav. Zdrav. Vidím, že se nesnadno vzdáváte své hmotnosti a mohutnosti. Šedle vašich přání. Kolik jsme to udělali za tu dobu, za těch 5,5 kg. 7 měsíců? A tělesný pohyb máte? Špičkový úplně. Co to je? Tak kolo, běhat se mimo třeba, no, někdy jo. Nějaký kilo ještě uděláme? Uděláme. Rozhodně. Asi myslím, že ještě jednou tolik, ne? To bych prosil. A vřele doporučoval. No tak je to 5,5 kg, ale ještě asi byste si něco vytknul. Ne?
To už se říká, ale hrozně blbě se to dělá, no. Prosím pěkně, pivo jste Úplně zlikvidoval. vynechal. To nebylo tak hrozné. Zabíjaček bylo za tohle období kolik? 2. Jako pomoc u stolu? Ne, nebo vlastní. Aktivní? No, když jsme vyhráli prasátko, jak jsme museli... No ale tak vážně, řekněme si, cítíte se lépe, než jste byl dříve, nebo Každopádně. No to snad není pravda. Tak mám takový pocit, že jste tady omylem, nebo jak to bylo vlastně? 73. 4. A 74 a něco malinko, no to je úžasné. Ohromný. Kolik to ukazuje? 100 celý? 4 a něco, ano? Takže celkové skóre dělá u vás 20 kg a u vás 16 kg. No to je úžasné, to skutečně teda, myslím, nebyla v tom nějaká strašná nemoc? Ne, bylo v tom která by vám úplně znemožnila příjem potravy? Ne. Sportování? Sportování. Ve vašem případě? Ano. Jaké sporty? Aerobik. Aerobik. A denně? Denně. A několikrát? Několikrát. No, tak to je typický příklad toho, že rozhoduje nikoliv dieta, ale výdej energie, to je prakticky pohyb tam, kde lze a kde můžete. Jsem Jste se o nám tom to dokázal. přesvědčila teda. Sama sebe. No ale dietku držíte kromě toho také? Ano. Jaké máte s tím zkušenosti? Bezvadný přímo. Především máte hlad? Nemám. Žádný? Ne. Já se přistihnu, že se musím přesvědčit třeba podle toho, co jsem jedla za celý den, jestli vůbec tu dietu ještě držím, protože teď už mě to připadá, že dietu nedržím. Je to automaticky? Ano. Tělesný pohyb nejen spotřebovává nadbytečnou energii, ale urychluje také látkovou přeměnu, takže procesy probíhají až 3krát rychleji. Vyrovnaný pohybový režim znamená pravidelně se tělesně namáhat nebo sportovat, a to nejlépe obden. Vrcholné mistrovství v sebeovládání je naučit se po dosažení kýžené tělesné hmotnosti ustálit svůj příkon energie v jídle tak, aby hmotnost kolísala kolem plus minus 2 kilogramů, abychom to, co případně jeden měsíc nabereme, uměli příští měsíc zase schodit. No, mně se stalo, že jsem jednou si odešla, ze zaměstnání jsem si šla pro svačinu, jako obyčejně prohovar na můstek, a šel přede mnou mládenec a já jsem mu nechtěně přišlápla ze zádu pantofly, se na mě otočil, prohlíd si mě a řekl mi, krávo jedna tlustá. A tenkrát jsem se sebrala, tedy vrátila jsem se do zaměstnání a jsem tedy přišla do kanceláře, tam jsem jenom strašně brečela. A já už jsem se pro ten hovar potom nešla, ale fakt já jsem si pro něj za 2 dny ušla úplně klidně a nějak už mi to potom nevadilo. Teď si myslím, že pokud má někdo tu nadváhu, takže by měl koukat se i co nejrychleji, co nejdřív zbavit. 20 let tady mám přítelkyni, my jsme vždycky tak na váhu byli od sebe těch 10 kg, já jsem vždycky měla o 10 kg tu nadváhu vyšší. Pak jsme se váhově srovnali a pak mě začala jako přítelkyně trošičku předbíhat a já jsem na ní vlastně viděla to, kam ta nadváha by mě až dostala. V podstatě do společnosti nikam nechodí a vidím, jak ta nadváha i šíleně komplikuje život, i každodenní třeba hygiena nebo obouvání. To je všechno potom tak problematický, že když jsem viděla, kam až teda by mě to mohlo dovést, tak přeci jenom jsem začala radši hubnout. No, cítím se tělesně snad líp, ale teď se mně tady stává, že mě večer přepadne špatná nálada z toho, že jsem začala zbytečně pozdě. Že už jsem mohla tu váhu třeba redukovat dřív a asi bych třeba měla víc ze života. Je to bezva. Začátky jsou hrozný, ale tak po týdnu už se cítíte 10krát líp. Vydržíme! Milí diváci, to je pre dnes všetko. Lúčime sa s vami, dovidenia na budúce.